Teď jsi vlastně jediným kandidátem. Dneska, když se vzniká ten rozhovor... Škoda, že to nejde dneska, že jo? Škoda, to nejde dneska. Je to tak, dneska jsem jediný kandidát, jak já říkám fotbalovou terminologii. Jsem sám na hřišti, vlastně neznám ani soupeře, neznám si u soupeře a čekám, jak to dopadne. No a máš nějaký zprávy, kdo by se tam mohl připojit z té druhé strany, tak, nebo nějaký protikandidát? Tak to, co vidím v médiích, samozřejmě Šmíca je ve hře, Petr Fousek je ve hře, nevím, jestli někdo ještě úplně další vyskočí, uvidíme. No a jak to vlastně teď vypadá se Šmícou? Jste vlastně kamarádi, dalo by se říct, potkáváte se často. Jasný, když jsi... je normální situace, když není pandemie, chodíte hrát hokej a tak dále společně, co já vím. Je tak, to tak není tam teď trošku jako nevraživost nebo nějaká rivalita? Proběhla už výměna názoru? Ne, musím říct, že se bavíme, že se potkáváme tu a tam i v téhle době bláznivej, tak se potkáme, o těch věcích debatujeme naprosto otevřeně jako dva kamarádi. Já si myslím, jestli vyhraje on nebo já nebo někdo jiný, tak si troufám říct za sebe, náš vztah to nezmění. A ty jsi se nechtěl vydat stejnou cestou jako oni, ta evoluce? Tak já díky tomu, že jsem na svazu, že dělám denně v tom systému v podstatě, tak oni ani o to nestáví. Oni říkají už několikrát, že ty lidi na svazu jakoby by se měli obměnit, čím už možná myslí i mě. Asi jo. Asi možná jo, ale já jdu prostě svojí cestou, já chci ty věci spíš spojovat. Samozřejmě ano, to špatný z toho vyhnat, to dobrý od všech, z evoluce, zleva, zprava. Je ten fotbal jenom jeden a je to náš fotbal a bude jenom na nás, jak ho postavíme a jak ho vybudujeme a kam ho budeme tlačit. A když teda říkáš, že se Šmícou se čas od času sejdete a debatujete o tom, tak kde se nejvíc názorově rozcházíte? Názorově? Já musím říct, že my i názorově jsme si velice blízko, protože oba dva ten cíl je v podstatě očistit jméno fotbalu, nastavit zpátky důvěryhodnost, pustit do toho čerstvý vítr a na tomhle tom se shodnem. A já si myslím, že my jdeme stejným směrem, akorát každý jinou cestou. Dobře, když si představit, kdyby si uspěl ve volbách, kde jsi zatím teda jediným kandidátem, takže momentálně ti dávám docela velký šance. Dík. Dobrý. Dovedeš si představit spolupráci třeba i s Fevolucí, respektive ztotožnění s nějakýma jejich názorama? Určitě ano. Třeba já nevím, proč by Šmíca neměl ve výkonným výboru, že jo, ten systém. To myslím, jestli by si třeba i nechtěl začlenit, je tam i Koller, který aktivně taky. Jasně, ale další dobrý jména. Samozřejmě, ale tohle to není, vlastně ty volby fungují tak, že je tam přes 200 delegátů a samozřejmě ten předseda nebo ten kandidát na předsedu může mít nějaký názor, ale stejně ve finále se to volí od zhora, vlastně židle po židli, takže stejně to bude na tom hnutí a já si dokážu představit se Šmícou spolupráci, asi by nás to bavilo, musím říct, ale rozhodnou stejně ty voliči. A jaký je teďka tvůj plán, aby si přesvědčil voliče, by dali hlas právě tobě? Tak moje argumenty jsou, ať se podívají na to, co dělám, co je za mnou. Já si myslím, že ty lidi víceméně mě znají z toho fotbalového prostředí, protože já vlastně, když opominu fotbal jakoby na hřišti, tak pak jsem 10 let ved Dynamo, pak jsem byl ve výkonným výboru, zakládal jsem vlastně hráčskou asociaci, teď jsem ředitel elitní mládeže na Faču, takže ty lidi z toho fotbalu víceméně, ono jich zase v úvozovkách tolik není, my se potkáváme víceméně furt a jestli jim to bude stačit, Poborský jako takovej, já nabízím služby, vyšel jsem na hřiště a uvidím, jestli to... Dělník fotbalu prostě. A tohle bych byl opatrný na tyhle výrazy, ale ano. Každopádně ty říkáš, že by si chtěl ten svaz nebo tu asociaci očistit, provést tam tu čistku, to znamená, že nějaký lidi pod tebou by už asi svoje místo neměli. Nejsou to ale ty samý lidi, jejichž hlasy teď potřebuješ? Nemyslím si, tak na Fačru je víceméně drtivá většina jakoby zaměstnanců, ty vlastně nemají ani ty volební lístky, takže proto mě trošku štve a zaráží, když někdo říká, že svaz by se měl vyméct, ale naprostá drtivá většina jsou zaměstnanci, kteří tam chodí do práce a tu práci odvádějí a nejdou na valný hromady a nic.
takže se spoustou lidí si dokážu představit spolupráci dál. Samozřejmě díky tomu, že v tom baráku už jsem několik let, tak vidím, že některé ty věci by bylo třeba... Takový ty netáhla už si jako dokázal rozpoznat. Dalo by se to tak říct. Takže ty se mají na co těšit. Trošku ještě na závěr otázka k té kandidatuře a tomuto tématu, jestli tě neodrazuje příběh a zkušenosti Ivana Haška, který taky tam šel s dobrým úmyslem, řekl bych, v lecčem to bylo podobné těm tvým názorům a představám o tom, jak bys to chtěl vést, ale pak se nakonec pakoval s nepořízenou a s neúspěchem. Neodrazuje tě to? Samozřejmě je to alarmující, ale já musím říct, že cítím z toho, že ta doba se hodně mění a tyhle ty jakoby silný hráči typu Romana Berbra a dalších jakoby myšlenkově stejně jemu navaděný, ty mám pocit, že těm už odzvonilo a vlastně napříč celým tím hnutím to rezonuje, že prostě jsem přesvědčený, že ty už tam nebudou. A považuješ to za výhodu, že se teď momentálně výrazně oslabila pozice právě třeba Romana Berbra? Samozřejmě, Roman Berber už je za mě pro fotbal k nepoužití a tím se v podstatě rozpadla ta chobotnice jako taková. Kdyby on měl pořád stejný vliv, šel by si taky do té kandidatury, nebo by si to... Ne, nešel. Nešel. Nevěřil by si na to, že to můžeš zvrátit. Ne. Ta síla byla moc velká. Ano. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.